Hledáte místo pro klidné bydlení v rodinném domě s nadstandardním pozemkem v blízkosti nádrže Slezská Harta? V obci Leskovec nad Moravicí pro vás máme nedokončenou novostavbu prostorného rodinného domu 4KK s užitnou plochou 120 metrů čtverečních a pozemkem o výměře 1484 metrů čtverečních. Dům je ve stavu před dokončením povrchových úprav, zateplení fasády a zateplením stropu, což vám dává jedinečnou příležitost vše dokončit a vybavit si nemovitost dle svých představ. Rodinný život vám zde usnadní i 2 koupelny a oddělené WC. Parkování je řešeno garáží o velikosti 17 metrů čtverečních a krytým stáním. V obci Leskovec nad Moravicí naleznete základní občanskou vybavenost jako mateřskou školu, dětské hřiště a obchod s potravinami. Nacházíte se přímo na břehu vodní nádrže Slezská Harta. Do centra Opavy pak dojedete autem od nemovitosti za 30 minut. Zaujala vás tato mimořádná příležitost? Neváhejte nás kontaktovat.